Dobrý den, vítám vás u zpráv z Veselí nad Moravou. Radnice se mimo jiné zaměřuje na budování parkovišť. Další začne stavět ještě letos na náměstí 24. dubna, tedy v prostoru, kde je plánovaná výstavba rodinných domů. Náměstí 24. dubna ve Veselí nad Moravou je zatím pokryté trávou, ale snad už brzy zaroste rodinnými domy. Kromě nich tu radnice vybuduje i parkoviště, které nebude určené jenom pro nové obyvatele této části města. Co nás k tomu vede? Je to jednak stávající situace, kdy parkování na tomto náměstí už přesahuje své kapacity. Druhá věc je, dojde tam k výstavbě rodinných, respektive živnostenských domků, a parkoviště je pro tuto záležitost nezbytné. Parkoviště bude stát mezi silnicí 1/55 a plánovanou zástavbou. Na povrch vybudovaný ze zámkové dlažby se vejde 30 osobních aut a příjezd bude z obou stran. Součástí samozřejmě bude ozelenění, bude zajištění likvidace dešťových vod, veřejné osvětlení a vše, co k tomu patří. V minulém roce rozprodalo město formou veřejné soutěže parcely pro stavbu 7 rodinných domů na náměstí 24. dubna. Jeden zájemce si to ale rozmyslel, tak je místo znovu k mání. Je to místo, které přiléhá k plánovanému parkovišti. Je to parcela o ploše necelých 800 metrů čtverečních. Na její ploše je možno vystavit buď živnostenský dům, dům pro bydlení, anebo dům, který kombinuje obě tyto využití. Samotné parkoviště začne město stavět ještě letos a plánované náklady jsou 3 miliony korun. Do Veselí nad Moravou letos opět zamíří veřejná cyklotur na kole dětem. Město je jedním z jejich hlavních cílů. Mnohonásobný mistr světa v jízdě na vysokém kole Josef Zimovčák šlape v těchto dnech na čele pelotonu někde ve středních nebo východních Čechách. 1. června totiž v Aši zahájil 6. ročník veřejné cyklotur na kole dětem. Pomalu se blíží na Vysočinu, ve středu 10. června dorazí do Brna a odsud zamíří v rámci 8. etapy do Valašských Klobouk. Celý peloton přitom projede i přes Slovácko. Kromě Veselí nad Moravou vede trasa třeba přes Ždánice, Kyjov, Bzenec, Strážnici, Podolí nebo Drslavice. Tam ta spolupráce je na takové už poměrně velmi vysoké úrovni, že je celá obec se na nás v podstatě připravuje. Podolí také, takže ono ve všech těchto obcích je takové přivítání těch cyklistů toho peletonu a přidávají se k nám děti, školy, a takže taková manifestační jízda za doprovodu české policie. Cílem cyklotur je vybrání finančních prostředků na pomoc dětem, které končí onkologickou léčbu. Peníze přitom nadační fond Josefa Zimovčáka získává z prodeje drobných dárků a upomínkových předmětů. Pro vaši představu zhruba to bývá, se nám podařilo už loňského roku dát 1 000 000 korun dohromady a týká se zhruba 400-450 dětí z celé České republiky. Takže ty děti na ty pobyty v podstatě delegují lékaři a lidi vlastně tomu předurčení a my se podíváme pouze na té platbě těch jejich pobytů. Jízdy na kole dětem se každoročně účastní osobnosti z řad sportu a lékařství, ale především spousta takzvaně obyčejných cyklistů. Loni jich bylo 6 tisíc. Můžou ujet jen pár metrů, část etapy nebo s pelotonem urazit celých téměř 1400 kilometrů. Tím bych pozval všechny, kdo má chuť se svést na kole, i tím to může pomoci podpořit tento projekt. A tady bych chtěl říct, že má ty tři roviny. Jedna rovina, že pomůže těm dětem, a druhá, že ty lidé v tom pelotonu si uvědomí, že ten sport jako pohyb je prevence prostě nejlepší na všechno, jak teda fyzicky, tak mentálně, a ta třetí rovina toho projektu spočívá v poznávání té naší vlasti, která je bezesporu nesmírně nádherná. Do Veselí nad Moravou dorazí peloton vedený vysokým kolem ve čtvrtek 11. června okolo 13. hodiny. Starostovi předá Josef Zimovčák certifikát partnera projektu a následovat bude asi půlhodinová pauza s kulturním vystoupením. Týden po noci muzeí se ve Veselí nad Moravou otevřel kostel svatých andělů strážných. Lidé se tak mohli znovu podívat do historicky cenné budovy. Farnost ve Veselí nad Moravou se letos znovu zapojila do celorepublikové noci kostelů. Dveře chrámů se návštěvníkům otevřely poslední květnový pátek a stejně jako jinde byl i v kostele svatých andělů strážných připravený bohatý program. Tak nějak mi přijde, že jsme letos kladli o něco víc důraz na to, že ten kostel není v prvé řadě muzeem ani koncertní síní, ale že je místem pro bohoslužbu, pro setkání lidí s Bohem. A tak jsme jak kdyby ty lidi tím programem v kostele usadili do těch lavic.
Podrobnosti o historii kostela i o jeho výzdobě se dozvěděli účastníci komentované prohlídky. Zájem byl taky o prohlídku krypty pod kostelem. V chodbě u farní kanceláře byly vystavené kresby Jiřího Peši z postní doby. V kulturním programu pak vystoupil třeba čerstvý veselský varhaník Jiří Kovář, který nedávno absolvoval Janáčkovu akademii muzických umění. V souboru z obcových fléten se pak představil i místostarosta Petr Kolář. Chrámový sbor pod vedením dirigenta Jana Všetuly provedl skladbu současného autora Zdeňka Pololáníka Ave Maria. Noc kostelů se v České republice koná od roku 2009. Letošní čísla ještě pořadatelé nezveřejnili, ale před rokem se jí zúčastnilo 1400 chrámů, které navštívilo 450 tisíc lidí. A na závěr magazínu Z Veselí nad Moravou pro vás máme jedno upozornění tajemníka městského úřadu. Město totiž vyhlašuje výběrová řízení na 3 pracovní místa. Jedná se o pozice právníka úřadu, o pozici komisař, který současně vykonává i úkony na registru vozidel, a o pozici na evidenci obyvatel. Žadatelé mohou podávat své žádosti do 30.6. do 12 hodin a následně bude probíhat výběrové řízení. Podrobnosti najdou zájemci na úřední desce, včetně elektronické, která je umístěná na webových stránkách Veselí nad Moravou. Děkuji vám za pozornost při sledování zpráv z Veselí nad Moravou.